Tenkrát svět Věnováno trpělivé matce přírodě Vylíkův svět Planeta Země je po dlouhé době konečně zase krásné místo. Všechno je, jak má být, a každý je tu šťastný. Představte si, že lidé kdysi nevěřili na duchy přírody, nedokázali vidět víly, nevěřili na skřídky ani mořské pany nebo stromolidi. Ti všichni ale celou dobu trpělivě čekali na to, až se lidé začnou k přírodě chovat s úctou a láskou. Ten, kdo ubližoval zemi, je nemohl vidět a oni z toho byli smutní. Když na něco totiž věříme, dáváme tomu velkou sílu. A když na něco nevěříme, jako by to ani nebylo. My už ale víme, že duchové přírody existují. Víme, že jsou kolem nás a jsou dokonce i našimi kamarády. Například Vilík. To je chlapeček, o kterém si budeme vyprávět a ten má ze všeho nejraději víly. Výly jsou malé kouzelné bytosti křidílky, které se starají o přírodu a hlavně jsou strážní andělé všech zvířátek. V tenkrát světě měli hodně práce, protože lidé zvířátkům a přírodě ubližovali, a tak měli co dělat, aby to napravovali. A co to vlastně byl ten tenkrát svět? Je to už hodně let zpátky. Lidé zapomněli na to, že mají mít rádi všechno kolem sebe. Chovali se ošklivě k sobě navzájem a navíc ničili přírodu. Nevážili si toho, že mohou žít na tak krásném místě, jako je naše planeta. Znečišťovali vody, házeli odpadky kam se dalo, plítvali jídlem a jinými dary přírody. Nevážili si zvířátek a způsobovali jim bolest. Takové časy si dnešní lidé naštěstí skoro ani nepamatují. Je to už dávno, co otevřeli svá srdce a uviděli.